Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u tohohle videa. Dneska to je pořad Interhejty a já budu reagovat na hate komentáře, který se seskupili pod mýma videama. Tak užijte si video. A my jdeme na to. U videa mimořádně šílený nákupy kvůli koronaviru se Stáňou. Píše Vojtak Alia. Ty vole, prej humor, ani jednou jsem se nezasmál, spíše jsem málem chytl zánět spojivek. Hele, Vojtagu, točím pro všechny, ale ne každému se to může líbit, takže prostě vyber si jiný video, koukej na něco jiného. A zánět spojivek, tak ty jsi asi v medicíně dost dobrý, že poznáš co a jak, tak bys měl jít studovat něco jiného, než prostě komentování na YouTube. A u stejného videa píše Martin Koukal. Vypadáš jak vytahaný šourek Bernardína. Ty kráso, tak to je hustý. Hele, sorry, ale to je trochu divný, ne? Koukat psům na genitálie. No, to je jedno. Přišel jsem o řidičák. Další video. He, to je docela novinka. Nevím, proč tohodle člověka furt podporujete. On si myslí, že je nejlepší youtuber, ale nikdo není nejlepší. Já jsem nejlepší. To není pravda. Tyjo. Přišel jsem o řidičák znovu. Konečně tu ku falešnou křivou někdo potrestal. Jen mě mrzí, že jen 6 měsíců. Hele, nebylo to moje rozhodnutí, na jak dlouho jsem musel odevzdat řidičák, takže běž si stěžovat asi na jiný místa. Jo. Video Real Talk Tary. Lidé chtějí zábavu, youtuber, který vydělává miliony. Myslel jsem si o něm, že je to bezpáteřní kripl. Po zhlédnutí tohoto videa jsem ale nabyl přesvědčení, že je to bezpáteřní kripl s IQ naprostého dementa, což si on sám nemůže jako takto jednoduchý postižený člověk uvědomovat. Nejhorší host, jaký tu byl. Díky Michale, to mě potěšilo takovýhle komentář, ale hele, musím ti pochválit češtinu, máš to krásně gramaticky bez chyb, fakt super. Tak toto video dokoukat nezvládnu. Smutné, že je tento pán vzorem dnešních dětí, píše Veronika Hanušová. Hele, na vzora dětí jsem se já dobrovolně úplně jako nejmenoval. To mě jmenovala média, jo. Takže to, že jsem vytáhl díky parkouru děti ven, bylo super. A to jsou teďkonc jako prostě takový jako věci k tomu, no. Že jsem svůj dál a občas to prostě pro ty děti není, no, ten můj obsah. Proto říkám, že točím pro všechny, jo, a to, že tam si najdou děti prostě nějaký svoje videa, tak proč ne? Prankový teror na Taryho od dětí Starý Kempu. Herecký výkon 0 z 10 a 3 smajlíci vysmátý. Heleď, proto nedělám herce, proto dělám youtubera, protože to herectví mi tam stačí. Jo, jo, prostě herec ze mě nebude, to si přiznejme všichni, to vím já. Messi 10, jo, on mi píše normálně koment Messi, to je neuvěřitelný, já mám rád fotbal a to mě potěšilo, že mi píše normálně hodně dobrý fotbalista. Takže, co píše? Tary by mal přestat točit hovna, protože už má dítě a toto všechno, keď bude velké a uvidí, tak moc nadšené nebude teda. A to nie je myšlené jako nadávání. Já neumím slovensky, takže pokusím přečet česky. Hele, moje dítě, já si myslím upřímně, že mýmu děcku bude úplně jedno, co táta dělá kvůli tomu, aby uživil rodinu. Hlavně, že bude mít co jíst, jo, to myslím, že je základ. A nemyslím si, že jsou moje videa až tak úplně šíleně divný, že prostě by se za to mohlo jako stydět. Je to humor, jo? Já jsem komik a dělám prostě věci, které mi přijdou v pohodě. Teď se bavím o těch zábavných videích, jo. Ale budíš, je to tvůj názor, takže proč ne? Jakub Šimáněk. Lol, to je humor jako pro děcka. Kdo se tomuhle zasměje, tak mu nevěřím, že to nepředstírá. Humor jak pro děcka. No tak evidentně to video bylo mířený pro děcka, no. Takže asi děcka se zasmály a sledovanost tomu napovídá. Figinka s vykřičníkem.
pořád nemůžu uvěřit tomu, že jsi dospělý člověk. Hele, já si nepřijdu úplně jakože dospěle, já jsem prostě v hlavě furt puberťák. A ono to prostě tak je, prostě jsem vývojem pozadu. Nepřiznávám si furt to, že jsem dospěl a najednou musím být vážnej. Já si chci ten život víc užívat, jo? Takže to jsem já. Čumím na TikTok 47, seš kreativní zhruba stejně jako moje smradlavá ponožka. Dobře, ty kámo. Kaca, to se ti povedlo, to se mi líbilo. Kubastre Mapping. Jen další týpek, kterému záleží jen na penězích a ne na svých fanoušcích. Taky jeho výmluvy a to, že neumí přiznat pravdu, mě dostávají. Jen manipuluje s dětma. Kdyby nebylo dětí, tak dávno krachnul. No, nejsou to jenom děti, co mě sledují, ale pokud tomu chceš věřit, tak budíš. Já točím prostě pro lidi, který prostě to bude bavit. A Bůh ví, třeba to baví i tvoji mámu. Zeptej se jí. Nesnáším když video. Jul píše, herectví ti moc nejde, hele. Ty tvý reakce jsou až moc přehnaný. Hele, je pravda, to můžu říct na plnou hubu, že ze mě herec fakt nebude. Já už jsem to říkal a přehrávám rád. Já když prostě něco mám zahrát, tak rád do toho dám mnohem víc. To jsem, takhle to prostě se mnou je. No. Je, zase dlouhý komentář. No, potěš. Bára Čaníová. U videa nesnáším když. Víte, co nesnáším? Já? Ježíš, ona tam nedává čárky a tečky. A pak to je souvislej text, tyjo. Já si s tom mám dělat pauzy. Víte, co nesnáším já, že tady začíná natáčet čím dál tím větší blbosti. Tady myšlenky, čím větší blbosti, tím více kidů a čím více kidů, tím více zhlédnutí a čím více zhlédnutí, tím více peněz. Jako vážně, fakt točíš úplný sračky a hodně normálních lidí se mnou bude souhlasit. Jo a ještě něco, kdy ti bude konečně 10, dyť ty se chováš na 9 let? Kdy mi bude konečně 10, cože? A ještě pár nadávek nakonec na prodanče vylízanej. Ti radši vylízat záchod, možná na to taky něco dostaneš a příště radši toč jednou za týden parkour a jdi si vydělávat tím ostatním, jinak fakt ses změnil. To je vše k mojemu názoru. Báro, máma nebude ráda, že jsi napsala tenhle komentář, opravdu ne. Nebylo to hezký, ale ne, upřímně, nauč se nejdřív česky a pak se prezentuj na internetu, protože tolik hrubek v tom, paní učitelka by ti dala prostě 5 a propadla by si z češtiny. Dean.cz. Nesnáším, když tady vydá video, protože vím, že je na YouTube další sračka. No, když dáš pryč odběr na mým kanále a pryč dáš zvoneček, tak se nedozvíš, že tady vydal nový video. Ale ty mě asi rád sleduješ, že jo? Že jo, přiznej to. Přiznej barvu. No a to je všechno. Já jsem myslel, že jich bude víc. Jako já jsem se zrosil zrovna teď. A je zrovna poslední komentář ve videu. Tak to mě mrzí. Každopádně já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak lajkujte, odebírejte tenhle kanál a uvidíme se společně u dalších videí. A všem mým opravdovým fanouškům děkuju za obrovitánskou podporu. Moc si vás vážím a ahoj.